Jo, Jobless DI, Rastafari. Tak vás zdravím lidi, jo. Já vám děkuju za to, že mám konečně 1004 diváky. Děkuju vám, diváci, že si mě subscribujete. A že to pro mě má potom jakoby smysl to dělat větší. A mám z toho radost, že jsem dosáhl tady toho kulatýho čísla. Ale jinak, ty vole, můj život zase, ty vole, peklo, ty vole, normálně. Natočil jsem pro vás video, asi tak před 4 dněma, ale pak jsem se na to video díval a zjistil jsem, že ho prostě nemůžu vydat. Nezlobte se, prostě je to moc hardcore a myslím, že bych z toho měl akorát nějaký problém, takže prostě potom, když jsem to viděl, tak jsem si řekl, to je moc, to prostě, to nedávím. Takže se nezlobte, že jsem nic nevydal, protože video jsem natočil, ale prostě nešlo vydat, byl mi z toho průser prostě. Takže naposled jsem točil o tom, jak jdu na pohovor. Jak dopadl můj pohovor, co si myslíte? Samozřejmě, že jsem tu práci dostal, ale pod podmínkou, že se oholím. A jsem řekl jako, že prostě ne, že tak nejde. Ale není to žádný problém, protože prostě lidi mi volají, zvou si mě na schůzky. Už jsem měl druhou schůzku, teď mám třetí schůzku, kde mi řekli, je to v restauraci na barmana a řekli mi, že tam mám přijít oblečený v černém tričku, indigo riflích a bílých konverzech. Jako sorry, ty vole. Já nosím povětšinou buď maskáčový trička, teď jsem si koupil bílý trička, nosím stříbrný, bílý, šedý věci, nebo maskáče. Nemám, ty vole, indigo džíny. Nemám bílý konverzi, ty vole. Nezlobte se na mě, to fakt, ty vole, nemám bílý konverzi, ty vole. Ještě konverzi prostě nosila moje jedna přítelkyně, prostě, ta na ně byla ujetá. Nosila prostě konverzi a prostě pro mě jsou konverzi, bílý konverzi, asociovaný s pěknou holkou, ale že bych si je dal na nohy, ty vole, to se na mě nezlobte, ale to je na mě silný kafe. A prostě řekl jsem, že na ten pohovor půjdu teda, ale nekoupil jsem si ty věci, šel jsem si to vygooglit a prostě bílý konverzi, vole, s indigo džínama a s černým trikem, protože já mám černý trika přesně 3, ty vole. 2 mám na spaní a 1 do posilovny. Takže jako nezlobte se na mě, ale prostě nemám nějaký černý triko do práce. A kdybych si šel tohle všechno koupit, tak bych musel utratit 100 liber, ty vole. Což je na naše asi 3400, vole. Za hadry, vole, který bych v životě nenosil, chápete to prostě. V životě bych si na sebe nedal bílý konverzi, ty vole. Takže prostě ty ženský musím říct, že nejdřív si musíme dát nějaký pohovor. Ona mi pozvala, vole, že si dáme v 11 pohovor a ve 12, vole, začnu do 3:30 jako na zkoušku prostě. Ať si přinesu ty věci. Tak já jí musím napsat prostě. My jsme spolu mluvili a ještě já jsem byl zrovna v práci, když mi volala, tak se podívám na tu SMS-ku a nepřijatý hovory a říkám si, ty vole, co to je, tak volám zpátky, to nezvedala, pošlu SMS-ku, zítra vám zavolám, vole, protože v SMS bylo, že je to o práci a ona mi zavolá, ty vole, ve 8:45, ty vole. Já jsem akorát dopálil, ty vole, brko a fajfku, úplně jsem se vykašil, úplně si říkám, teď se, vole, úplně zhulím. A teď mi zavolala, a dobrý den, vole, můžete mluvit? Říkám, jasně, že můžu mluvit, vole, tak zhulený nejsem. Tak prostě, vole, mi řekla, co to je, blablabla, pošlu vám e-mail, líbil se mi váš životopis, chci vás tady na zkoušku, přijdeme na interview a, vole, rovnou přijdete, vole, si zkusit, jestli to zvládnete. A teď prostě já si říkám, co když tam přijdu? S nakoupenýma, vole, konverzema, vole, indigo džínama a černým tričkem, vole, za 100 liber dohromady všechno. A ona mi řekne, ať se oholí, vole. Já jí řeknu, ty vole, normálně se, na něco bych jí asi řekl. Asi bych na ní koukal, řekl bych, OK, ale dej mi teď 100 liber, ty kůno, ty vole. Tady za ty skurvený hadry, který jsem si koupil a nikdy je nebudu oblíkat. Protože bílý konverzi bych si na sebe kurva nedal, chápeš?
tady v té práci, jako v práci bych to nosil, jestli je to nějaký jejich druh uniformy, jsem se bavil tady se svojí spolubydlící, říkám si, hele, prostě ta ženská mi řekla, ať tam byl oblečený takhle a takhle, ty vole, dělá se ze mě prdel, nebo co to je, ty vole. A ona mi řekla, ne, že nějaký restaurace mají prostě takovýhle jakoby neformální styl uniformy prostě. Což je super na jednu stranu, ale já nevím, co řekne na moje dready, protože ona mě neviděla, ona četla nějaký zasraný životopis, který jsem napsal, vole. A řekla, jo, vole, ten týpek je dobrý, vole. A teď tam přijde píčo z dredatej, zvolený týpek, řekne, čau, čau, Rastafari, tak co, už jsi zvolená? A se na mě podívá a řekne si, ty vole, dej si na ty životopisy fotku, vole, aby ti lidi zbytečně nevolali, ty vole. Takže ne jako ty vole, prostě ne jako vlastně. A ty vole, nebudu se stříhat. A teď prostě k nám do, vole, kuchyně, vole, přijde, vole, hygiena. A šéf tam všem říká, vole, všichni hlavně až při hygiena, přijďte oholení do čista, vole, úplně se oholte. Říkám, šéfe, dej mi, vole, den volna prostě, protože já se holit nebudu. Kdybych se chtěl oholit, tak už mám novou práci, nejsem tady v té zasraný díře, neposlouchám tvoje skurvený keci, vole. Kdybych se chtěl oholit, tak mám novou práci, ty zmrde, takže já se nebudu holit, chápeš to? Tak mi dej zasraný den volna, vole. Abys ty neměl problém a já nemusel poslouchat tvoje skurvený keci, proč jsem se neoholil, protože jsem ti řekl, že se holit nebudu, ty kreténe, vole. Šašek, ty vole. Byl jsem teď, ty vole, normálně v čínské restauraci na pohovoru, ty vole. To bylo mazec, to jste v životě neviděli, ty vole. To byla luxusní restaurace jak hajzl prostě. Já jsem tam prostě přišel, vole, mezi ty lidi, vole. A jediný štěstí, že jsem měl na sobě sako, jinak bych si musel připadat jak debil, ty vole. Prostě moc, neviděl jsem v životě takovou restauraci. Přehnaná. Byl jsem v kuchyni tam, vole, na pohovoru prostě se šéfem, s nějakým Číňanem, což byl úplně v pohodě super týpek, ty vole, prostě. Dal mi práci, vole, řekl mi prostě, dám ti práci, v pohodě. Ale řekl mi, podívej se, já se na tebe podívám a je mi jasný, že prostě tvůj vzhled je pro tebe strašně důležitý. Sorry, že ti to takhle musím říct, ale prostě, jestli tady chceš pracovat, musíš se oholit. Říkám, ty vole, si dělá prdel, ty vole. Říkám, můžu si jako, že bych nějakou jako ochranu, jako víte, jako masku nějakou si pořídit, jako koupil, vole, normálně, jako, že jako ty fousy, a on říká, ne, kámo, prostě, to se fakt musíš oholit, to se na mě nezlob. My jsme, vole, strašně přísná restaurace, se strašně přísnýma pravidlama. Tady se podívej kolem sebe, tady je 60 lidí, jsou všichni oholení, vole. A ty se musíš oholit taky, ty vole. Říkám, ty vole, šéfe, se nezlobte, ale já nevím, já si to rozmyslím. On říká, dobře, dám ti pár dní a rozmysli si. Jestli se oholíš a zavoláš mi, máš práci. Jsem přišel domů a teď jsem to bral vážně a říkám, ty vole, nová práce. Nová práce, prostě úplně super šéf, vole, který vypadá, že je fakt skvělej. Lidi kolem, vole, úplně profesionální atmosféra, pohodička, všichni se smáli, povídali si, všichni tam pracovali po dvojicích, což bylo úplně hustý, prostě ve dvou, vole, si můžeš povídat. A úplně jsem si říkal, ty vole, když se oholím. Já vypadám na 16 let, ty vole. 16 let, chápeš to? Já si nemůžu dovolit vypadat kurva na 16 let. No prostě to nejde. Jsem seděl doma, hodinu nad tím přemýšlel, říkám, zahulím na to. Teď jsem si zahulil, vole. A říkám, ty vole, jdu se na to projít. Kurva, brko jsem ztratil. Prošel jsem se a dostal jsem znamení, že se holit nemám prostě. A prostě já furt mám svoji skurvenou práci, zasranou, vyjebanou. S mýma psychotickýma šéfama, vole, vylízanýma klaunama, vole. Já si připadám, jak bych pracoval v cirkusu, ty vole, v cirkusu, chápete to? V cirkusu vymrdaným, ty vole. Zasranej, vyjebaný cirkus, nic víc, ty vole. A teď já ještě jsem se rozhodl, že nebudu hulit, vole, prostě. Takže si představte ty pekla. Já jsem nezhulenej, vole, v práci. Poslouchám hovna.